Dobrý den. Silniční kontrola. Prosím doklady k vozu a řidičský průkaz. Své doklady mějte neustále s sebou. Silniční kontroly vyřazují z dopravy jezdce bez řidičských průkazů, bez oprávnění k jízdě a bez pojištění. Je to pro nás v zájmu dopravní bezpečnosti. Ukradeným autem nikdo daleko neujede, i kdyby bylo sebe rychlejší. Tahle výjížďka bude pro zloděje nezapomenutelná. Volám E7, volám E7, volám E7. Stíhejte i hned a zadržte řidiče osobního vozu tovární značky Aero, černá limuzína. Usmrtil na zbraslavské silnici chodce a ujíždí směrem k Dobříši, 14:10. Přejel chodce. Chtěl se zachránit tím, že přidal plyn. Zapomněl, že je především člověkem a teprve potom automobilistou. Mít svou práci a být zdrav, v tom je kousek štěstí. Buďte opatrní v dílně i na ulici. Nebude sporů mezi řidiči a chodci. Nebude zbytečných řečí. Vždyť chceme všichni jediné, aby nebylo pokut, zranění ani škod na materiálu, jehož náhrada stojí mnoho peněz a hodně práce. Bylo by méně nehod, kdybyste dbali dopravních značek. Zakázaný vjezd, jednosměrná doprava, zákaz parkování, nebezpečná křižovatka a dej přednost jízdě na hlavní vozovce. Bez ohledu na dopravní předpisy jezdí požární sbor. Pohyb je projevem života, doprava je neustálý ruch. Žijeme v rytmu. Rytmus je pohyb i čas. Pohyb sem, tam. To je křižovatka. Vlaky pouliční dráhy, automobily, chodci. To je dopravní proud. Řeka života. V tom proudu však musíme být bezpeční. Mnoho jsme promeškali. Musíme rychle kupředu. Rychle, ale bezpečně. Svítilna na živé křižovatce varuje červeně, stůj. Žlutá říká, vozidla i chodci opusťte co nejrychleji prostor křižovatky. A na zelenou přecházejte i přejíždějte. Dbejte dobrých rad, komu je život milý. Neboť nevíme dne, ani hodiny. Aby poslední stopou vaší životní dráhy nebyla čára, zakreslená vápnem na dlažbě.